Dneska tady máme Barboru Maškovou, divadelní režisérku. Ahoj, Báro. Ahoj. Báro, jak vypadá tvůj běžný den v práci? Tak asi je velký rozdíl mezi tím, jestli zrovna zkouším nebo nezkouším. Když zkouším, tak většinou od 10 do 2 běží zkouška v divadle a pak večer často chodím na dozor svých inscenací, jenom se koukat, jestli mi tam herci nedělají nějaký velký brikule. Když neskouším, tak většinou připravuju nějakou inscenaci. To znamená, že se scházím s výtvarníkama, s hudebníkem a s různýma dalšíma složkama, který na té inscenaci pracují, s dramaturgem, nebo vybírám texty, takže taky ještě hodně čtu. Jaká je tvoje hodinová dotace vlastně třeba dejme tomu v týdnu? Je to strašně různý. Právě podle toho, jestli se zrovna zkouší nebo neskouší. Když se zkouší, tak když bych to měla fakt jako spočítat, tak ty 4 hodiny denně, takže 20 hodin týdně. Mm-hmm. Ale rozhodně to není veškerá práce, která na tom je. Že vlastně v ty 2 skončí opravdu ta aktivní práce s lidma a pak pokračují přesně ty další složky a příprava na další inscenace. Když se vrátíme zpátky k tvému dětství, můžeš nám popsat vlastně, jak to vypadalo v tvém zázemí? Co tvá rodina podporovala tě v umělecké tvorbě? Jo. Myslím si, že vždycky to bylo brané tak, že když zvládnu penzum svých jako povinností studijních, takže si můžu dělat, co chci. Tak to vlastně probíhalo potom i teda u volby vysoké školy. Že myslím, že tím, že já jsem dělala předtím, ještě než jsem šla na DAMU anglickou literaturu, tak myslím, že naše hrozně jako uklidnilo, že mám tu jednu vysokou školu a že se teda můžu realizovat v rámci svých uměleckých ambicí. K tvému studiu se vrátíme ještě takhle teda. Vezmeme to hezky okruhem. Takže tvoje studium, střední škola. Jaká byla? Gympl humanitní. Z jakého důvodu si volila? Protože jsem se ještě nemohla rozhodnout, co budu v životě dělat. Takže si řekla, odložila prostě, jsem si rozhodnutí. Dám si všeobecný přehled, než někam vyrazím. Tak. A co ti to dalo? Doporučila by si studium na gymnáziu? Určitě jo. Myslím si, že umělecky založený lidi tam můžou mít problémy s matikou a s těma předmětama zase na druhou stranu. Já jsem měla humanitní gymnázium, který bylo zaměřený hodně na jazyky. Což je něco, co teďka hrozně zhodnocuju, že vlastně, když si můžu přečíst texty her v originále, tak je to super. Mm. To je velká pomoc. Dobře, takže jsi vlastně vystudovala gymnázium a následoval výběr vysoké školy. Mm. Volila jsi teda s jakým impulzem, proč? Cítila jsi to, už věděla jsi, nebo jsi jen tak jako něco typovala? Trošku jsem typovala, ale měla jsem hrozně ráda angličtinu, ráda jsem četla. A já vlastně už jsem někdy v těch 19 letech jsem zvažovala režii, šla jsem se podívat na Den otevřených dveří, zjistila jsem, že hodně lidí je tam starších, že všichni vypadají, že jsou strašně připravení a že hrozně jako vědí, co chtějí v životě dělat. Mm. Tak jsem naprosto spanikařila, dalších 5 jsem čekala na Fieldě, kde to vlastně bylo pro mě to nejplodnější možný, protože jsem se naučila dobře analyzovat, nebo doufám, dobře analyzovat text. A pak vlastně ten vstup na tu DAMU pro mě byl o tohle jednodušší. Mm. Že už jsem byla něčím otestovaná. Mm-hmm. Doporučila by si vlastně tato studia té vysoké školy, než jsi šla ještě na DAMU? Takhle předběžně? Pro mě určitě jo. Mm-hmm. Jsou lidi, kteří jdou rovnou. Není to úplně pravidlo u té režie. Mm-hmm. Vlastně myslím, že není výhodný se stresovat tím, že hned v 19 bych měl vědět, že režie je profese pro mě. Je tam opravdu velký čas na to ještě nazbírat hrozně moc zkušeností, protože fakt, že režie je prostě o vyprávění příběhů a předávání nějakých obrazů a ty člověk musí z něčeho načerpat. Režie je hodně tvůrčí obor, profese vlastně, kde potřebuje člověk mít dobře rozvinutou asi fantazii, nějakým způsobem organizaci. Jak bys ty popsala člověka, vlastně sebe, který se chce živit režírováním? Myslím si, že asi nebo pro mě je nejdůležitější pevná vůle. Že jste vlastně v něčem jste hnací motor toho týmu. A je potřeba být zaprvé empatický, si myslím já, ale je spousta režisérů, kteří to tak nemají, ale já věřím tomu, že je to výhodnější, když člověk je schopen zohledňovat prostě potřeby toho týmu a vytvořit nějaký prostředí důvěry, kde ty lidi opravdu můžou tvořit, no, kde se necítí být pod tlakem. Takže to je jedna z věcí. Potom člověk musí mít nějaký analytický myšlení, ale samozřejmě musí mít i tu kreativu. Já nerada mluvím o věcech, jako je talent. Já si myslím, že to není výhodný tímhle způsobem přemýšlet. Mm-hmm. Já osobně věřím na práci, že prostě čím víc člověk dělá, tím víc se učí. A přemýšlet nad tím, že jako si sednu doma do křesla a budu si říkat, že budu režisér, tak to je asi takový marný. No. Prostě se musí dělat a musí se bejt s lidma. No. Dobře, tak jsi šla studovat teda na DAMU, což je velmi vyhlášená škola pro tyto studia. Jak vypadaly přijímací zkoušky? Co ti to vlastně, co jsi musela po to podniknout?
přijímačky jsou na DAMU, na režii tříkolový. Hlásí se, myslím, cirka 70-80 adeptů. Berou 2 až 4 většinou, jsou až 6čtený ročníky, ale ty pak často taky prořídnou. Protože se prostě pak jdou dělat ty 4 diskové inscenace a těch režisérů tam nemůže být prostě 15. Protože by si nezarežírovali. Tříkolový přijímací řízení. Na začátku je všeobecný přehled, jazyky, tam je opravdu jenom jako lehký protřídění, s tím, že se píše analýza nějaký hry, respektive nějaká lehká režijně dramaturgická koncepce toho, jak by se mohla dělat. Vybírá se, myslím, ze 4 titulů a jsou to fakt nějaký klasický tituly. Tu pak obhajujete v ústním kole, kde ještě se dostávají pak nějaký úkoly přímo na místě. Dostanete situaci, nebo vytvořit dramatickou situaci, říct, co se stalo před fotografií, kterou dostanete a tak, a co se stalo potom. Je důležitý vědět, co je dramatická situace. To by měl vědět každý, kdo se na DAMU hlásí. To je jediná poučka, na kterou tam fakt můžete narazit, tak jako to si zapamatovat prostě, co je dramatická situace. Dobrá rada. A ve třetím kole pak už se sejde fakt nějaký jako minimum, nějaká hrstka lidí, kde se už zkouší nějaký praktický úkoly v prostoru. A myslím, že se hodně zkoumá to, jestli ty lidi jsou kompatibilní, jestli spolu těch 5 let můžou být, protože opravdu na těch 5 let se na DAMU přestěhujete. Mm-hmm. Tam prostě jste od 8 do 6 minimálně a pak jdete na víno, že jo? Takže prostě je to rodina na nějakou dobu. A ten vlastně posun toho, že proteče tím vlastně kolem přijímacím 8 jako maximálně lidí, studentů, to je hodně ostré. Doporučoval byste studia jako DAMU, kdyby si člověk nebyl jistý 100%? Myslím, že když si není jistý, že to velice brzo zjistí, do roka třeba, že to zjistí, že ta investice, kterou ta škola vyžaduje, energetická, časová, nulový osobní život, tak že to prostě to nestojí. Že to nejsou takový ty klasický studia a jakože party, to, co si všichni představují pod vysokou. Party jsou v noci, takže člověk pak spí 2 hodiny. Ale musí to zvládat. Ale musí zvládat, no. Takže když si to tak jako shrneme, byly přijímačky složitý, náročný z tvého pohledu? Vlastně asi jo, nemůžu říct, že by nebyly. Zase si nemyslím, že byly extrémně náročný v kontextu toho, co pak ta škola vyžaduje. Myslím, že jsou jako přiměřený. No. Tak jo. Myslím, že je to jinak u herectví ještě, jo? Že tam je větší tlak toho, že je tam potom těch 250 adeptů a dostane se jich 12, ale že je tam prostě strašná masa těch lidí, kterou vidíte, která fakt jako odpadává. My se vlastně v těch 80 vidíme jednou a pak už je to kolečko 20 lidí a 6 lidí třeba. Takže si vlastně nějakým způsobem vystudovala DAMU, kam se dostane málo kdo, nároční studia za sebou a co dál? Asi je dobrý říct, že vám nikdo nedává žádný záruky, když vás vypouštějí do té praxe. Vlastně na to často vzpomínají naši pedagogové, kteří když třeba končili školu v 80. letech, tak měli zajištěný nástup do praxe. Tady to tak není. Zase na druhou stranu musím říct, že pak, když se reálně koukám na ty lidi, co tu školu vyšli, tak většina z nich u divadla zůstává v nějakém formátu, i když to třeba není tak, jak si představovali, že by šli hned do angažmá a dostávali hauptky. Často to jde přes oblast a jsou ty cesty kolikrát hodně klikatý, ale myslím, že minimálně v nějakých prostě malých souborech, že se ty lidi furt jako přes tohle nějakým způsobem realizují. Co si myslím, že je důležitý na DAMU, je, že to není jenom jako penzum vědomostí, který vám ta škola dá, ale dá vám kontakty. Myslím, že je to opravdu klidně jako 50-50 to, co je na tom důležitý. Že vlastně se tam setká ta divadelní generace, znáte ty lidi cirka v tom horizontu 5 let kolem sebe, 2 roky nad sebou, 2 roky pod sebou, se znají většinou hodně dobře ty lidi. A můžou si potom pomáhat, dohazovat si práci, obsazujete svoje herce a naopak vaši herci vás můžou doporučit do divadel, ve kterých jsou. A ty jsi teda vlastně režírovala hned po škole, nebo si tak vypomáhala někde jo. nejdřív? Já jsem vlastně ještě na škole už, tím, že můj teda vedoucí v režijní ročníku byl Juraj Deák, tak vlastně ještě na škole jsem dělala, no ještě na škole, loni, jsem dělala inscenaci na Vinohradech ve studiové scéně a teď tam vlastně chystám na podzim další. Tak tvoje režírování divadla, kde jsi se vlastně s kým setkala, co pro tebe byly takový ty zlomový okamžiky v této profesi? Podívej. Já mám pocit, že nemůžu říct jako jednotlivý body. Že vlastně ve chvíli, kdybych měla pocit, že mě jako něčí tvorba tak strašně pohltila, tak musím tím pádem říct, že budu mít tendenci vykrádat.
asi v něčem. Jo, že vlastně jsou to malý střípky, který člověk si nějak jako střádá, něčí buď to názory, nebo obrazivost, nebo od každý si něco jako vezmeš, něco je pro tebe inspirativní, ale ve chvíli, kdybych to chtěla opálit i sklopama, tak se mi to nikdy jako nemůže povíst. Já si myslím, jak je to hodně umělecká vlastně profese. Spoustu lidí se do takových profesí vůbec bojí vstupovat z toho důvodu, že si říkají, ty brďo, já se budu muset fakt prosadit, budu muset být fakt jako dobrý, abych se tím vydělal. Jak je to vlastně finančně v oboru vlastně toho divadla? To tam? Tak rozhodně se do toho nevyplatí jít pro peníze. To ne, no. Myslím, že všichni jsme jako rádi, že jsme rádi. Zase na druhou stranu člověk to dělá tak strašně rád, že opravdu to kompenzuje kolikrát to, že tak nějak, jako něco sníš, no. Jako, není to, že bychom úplně byli na holých židlích, ale není to, že bychom si pískali. Je to prostě práce z vášně a dělat to, co člověka baví, a to je důležité. No to zní blbě, ale je to tak. No. Zní to jako kliše, ale není to kliše, je to realita. Myslím si, že to není jenom teda o těch penězích, ale že myslím, že strašně moc lidí bojuje s vlastním pocitem jako nedostatečnosti. A to teda musím uklidnit každého případného zájemce o studium, že s tím bojujeme naprosto všichni. Že i když je damu, ano, je to škola chodících ek, v něčem jo, tak stejně každý potom je vyklepaný a bojí se a myslí si, že na to nemá. Ta škola vás v tom taky velmi jako vehementně utvrzuje, že teda na to dost možná nemáte. A že jestli se do toho risku dostanete, tak teda všichni budeme koukat. Ale není důvod pro to neskusit tohle. Myslím, že to zažívá právě každý student během každého studia, že si přijde, ty brďo, mám na tu školu, chci to vůbec dělat, co budu dělat potom. Takže to se honí každému studentovi hlavou a je to naprosto v pořádku, důležitý je vydržet. Když vlastně odcházíš z DAMU vystudovaná s titulem a jdeš si schánět práci, jak to vypadá u divadla? Tak většinou v disku rozesíláme životopisy uměleckým šéfům a zveme na ty inscenace. Vlastně nikdo si vás nevybere na základě CVčka. Musí ty lidi buď to vidět inscenace nebo aspoň záznamy. A pak samozřejmě kontakty. No. Někde se potkáte se zajímavými lidmi, zjistíte, že máte společné divadelní vidění. Kolikrát taky absolventi zakládají svoje vlastní soubory, hledají nějaký menší, levnější prostory a realizují se takhle jakoby na volné noze. Měla jsi třeba čas během studia získat nějaké pracovní zkušenosti? Byla jsem se dívat, jak zkouší Martin Františák její pastorkyni na Vinohradech, zrovna teda shodou okolností taky. Myslím, že jsou dvě nějaký povinný stáže, který jako za to studium člověk má absolvovat. Takže tam se taky ty kontakty dají sehnat případně. A co tvůj pracovní život během studií? Měla jsi nějaké brigády? Stíhala jsi to vůbec se školou? No, já jsem vlastně studovala, 2 roky jsem studovala ty školy ještě souběžně, protože jsem nestíhala Fildu ukončit v termínu. Takže to bylo náročné. Jako DAMU taky. Je pár lidí, kteří zvládnou DAMU a k tomu ještě jednu školu. Není to pravidlem a je to už jako náročný. Takže ve chvíli, kdy člověk by se rozhodoval, že si to dá třeba jako dvoufázový studium, tak to není úplně výhodné. Nedoporučuješ. Jo, měla jsem brigády, ale rychlý, dělala jsem uvaděčku a takový jako běžný divadelní podružství. Ale furt v okruhu divadla. Jo. Že se to vždycky točilo a tam nadýcháš tu energii taky, tak přesně. Určitě, i to se vyplatí. Tak si teď představme, že jsem studentka a vlastně nevím, co chci v životě dělat stále. A najednou prostě mi řekne, ty brďo, mohla bych být ta režisérka. Jak to člověk vůbec vycítí, pozná? Že bych chtěl dělat něco uměleckého. To se hrozně těžko odpovídá. Asi nějaký vnitřní pnutí. Člověk hodně chodí do divadla, stýká se s těma lidma. Asi nejvíc je to potřeba něco sdělovat. Že vlastně, že hledáš vlastně platformu pro to, jak komunikovat svoje názory. Takže já vlastně si myslím, že člověk, který je nějak umělecky založený, zase není to názor, který by byl nějak paušálně uznávaný, ale myslím si, že lidi jsou vlastně obecně umělecky založený a že jenom hledají tu svoji cestu. Nesnáším to slovo, ale k seberealizaci. Jo. Taky jsem to chtěla použít. Takže zájem o kulturu vlastně a potřeba seberealizovat svoje názory nějakým způsobem. A zejména myslím u té režie, že nějaká jako vlastně eklektičnost je výhodná. Jo?
protože já jsem předtím dělala hudbu a zajímala jsem se o výtvarné umění a pak přesně se mi to teďka, když jsem si říkala, to je takový jako blbý, taková jako rozkročena a teď se mi to zúročuje, že tak vlastně... Tak jsem teda člověk, nějaký... co se zajímá o kulturu, o hudbu, o všechno možné, co se točí kolem kultury a nějakým způsobem se chci projevit a začne mi docházet, jakoby, že to není asi jenom koníček. Jak teda dál směřuju vlastně, abych se dostala k tomu síly? Opravdu je, myslím, důležitý v tom divadle se pohybovat, chodit do těch divadel, to myslím, že není jako možný nezdůraznit. Vlastně i ty Damáci kolikrát pak flákají to, že mají chodit do divadla. Musí se chodit do divadla. To jo. A co jako bude dělit člověka, který by to měl třeba jako v dramaťáku, jako koníček, a který by to šel dělat profesně? Já mám pocit zápal a příležitost to jít dělat. To, že opravdu je nás pár šťastných, nebo nešťastných, nebo prostě pár zoufalců, kteří se tam dostali vyvolených a teda tam tu nějakou dobu odžili. Tak to je opravdu do značný míry shoda okolností, že jsme to zrovna jako my. Si myslím já. No, shoda okolností. Říkala si, že dřina je jako že víc než talent pro tebe. Takže jsi to musela určitě vydřít. Potom to odsloužit, to jo. Ale to, že jsme se tam dostali zrovna v těchto konstelacích, to je tolik různých faktorů. A fakt myslím, že do značné míry i náhoda. Tak jo, nějakou dobu, dejme tomu, že pracuješ už u divadla, máš tam nějaké kontakty, známosti a vlastně už jsi tam i ty trošku jakoby známá, vyznáš se v tom. Jak to probíhá s výběrem vlastně her, které chceš vlastně inscenovat? Tak ono je několik způsobů, jak k tomu přijít. Třeba ta moje první věc na Vinohradech jsem dostala vlastně jakoby zakázku. Že už jsem, jak mě oslovili s připraveným, s předvybraným textem. V ideálním případě vás osloví divadlo a dá vám téměř volnou ruku. Ona stejně nikdy úplně volná není, protože jsou nějaký lidi v souboru, který potřebují dostat práci, je nějaký téma, nebo nějaký žánr, který se jim zrovna hodí do dramaturgické koncepce, ale máte relativně volnou ruku. To je fajn. A pak je ještě způsob teda jít opravdu úplně po vlastní ose. Najít prostor, ale tím pádem taky najít financování, najít produkci, zajistit granty. A jet si potom teda opravdu úplně na volno. Umělecká profese divadlo je pro tebe z tvého pohledu těžší vlastně se tady té profesi prosadit jako žena? Myslím si, že to umí být náročnější pro holky na té škole. Věřím tomu, zatím ještě jsem na začátku. Z jakého důvodu? Vysvětlím hnedka. Jenom věřím tomu, že potom v té profesní dráze už to tak velký rozdíl není, že už tam vás definují vaše zkušenosti. Ve chvíli, kdy vstupujete do toho kolbiště, tak je tam přece jenom určitý jako vžitej genderový stereotyp, že holky dělají dramaturgii a kluci dělají režii, že holky dělají kostým a kluci dělají scénu. Samozřejmě, že to odchází postupem času a že všichni víme, že je to něco jako, že kluci nosí modrou a holky nosí růžovou. Ale někde to tam pořád je. Jestli jsou pro to opravdu nějaké jako predispozice genderový, já si netroufám jako posuzovat. Jestli jsou, tak proti ním bojuju. Musíš mít jako žena tvrdší lokty v této profesi, aby ses prosadila? Myslím, že je to něco, co vám budou lidi tvrdit. Já si to nemyslím. Já odmítám být chlap, protože dělám profesi, o které se předpokládá, že ji dělají muži. Já si myslím, že naopak pro mě může být výhoda, že jsem, řekněme, empatičtější, ale zase jdu už po nějakých stereotypech. Jo? Ale že prostě vytvořím jinou asi atmosféru na tom place, než vytvoří chlap. Ano, takže nějaký genderový stereotypy tam panujou, ale bojuje se proti ním a bojují proti ním aktivně i ty studentky, které se snaží to dělat ty mužský profese. Tak jo, ještě mám další poslední otázku. Co bys doporučila studentům? Asi snažit se být co nejupřímnější sám k sobě. I potom, když jde člověk na ty umělecké školy, tak být otevřený jako veškerým podnětům. Vlastně to je to nejdůležitější. Mít co nejotevřenější oči, ať už jde o to, jestli pozorujete lidi, jestli čtete knížky, jestli chodíte do divadla, jestli koukáte na filmy. Vlastně jenom jako nasávat ten svět a to pak všechno přetvoříte do té umělecké tvorby. Tady jde sedět umělecká dušička, nasávat svět. Moc ti děkuju za krásné ukončení a děkuji za návštěvu. Děkuju taky moc. Thank you.